všichni řečníci mají co dočinění s ochranou spotřebitele jak z pozice tvůrců legislativy, tak z pozice dozorových orgánů či z pozice spotřebitelských organizací, aby vnitřní trh fungoval skutečně fér, ne pro obchodníky, ale i pro spotřebitele. To všechno jsou spojené nádoby. Europoslankyní Olze Sehnalové, že přišla s tímto námětem a v podstatě celou konferenci, seminář na téma ochrany spotřebitele zorganizovala. Občané jsou přesvědčeni o tom, že ten jednotný trh je tím, co jim Evropa dává. A je to pravda, v jejich každodenním životě to tak je. Snaha o to vytvářet prostředí pro aktivní samoregulaci ze strany podnikatelských svazů, asociací, to je také jeden prostředek, kterým je možno dosáhnout zlepšení úrovně ochrany spotřebitele. Ukazatele, kdy v roce 2013 Česká inspekce 37 259 kontrol. Toho zboží jsou stovky, tisíce tun ročně a v podstatě ta kontrola by nebyla možná bez spolupráce ať už celých orgánů v rámci Evropské unie a i spolupráce vlastně celých orgánů s příslušnými dozorovými orgány, protože v většině případů, pokud se budeme bavit o ochraně spotřebitele, jde o odborné posudky, jestli to zboží splňuje všechno, co má, všechny technické normy, eventuálně jestli je bezpečné. Informativní příručky, letáky, ale také pořádání přednášek. V loňském roce to bylo ve spolupráci se zastoupením Evropské komise v České republice 12 nebo 13 přednášek pro seniory. But also there is the European Consumer Association. They had their e-commerce. There are three groups of problems concerning the single market, concerning cross-border complaints. First is discrimination and access to services. The second, denied airplane passenger rights. And the third, fraud in cross-border commerce. 7 minutes of the gonna go over the what we think from our association as regards the legislation in Europe. There's some problems, existing problems. Do České republiky zástupce jak donucovacích orgánů, tak dozorových orgánů, tak spotřebitelských organizací, ale také zástupce tvůrců spotřebitelské politiky, jak v České republice, tak na úrovni Evropské unie. Myslím si, že každý z nás vnímá problémy v České republice, ale Česká republika není ostrovem, který by byl izolovaný od dění na vnitřním trhu. Myslím si, že je dobré také připomenout aktivity a legislativu, která byla přijata v tomto volebním období v Evropském parlamentu, která má velmi výrazný dosah na legislativu českou. Je to například směrnice o právech spotřebitelů. Je to směrnice o takzvaném mimosoudním řešení sporů, takzvané ADR. Je to nařízení o ODR, tedy online řešení sporů a mnoho dalších.
myslím, že poselství toho dnešního semináře je spíše takové, že legislativa je na velmi dobré úrovni, na vnitřním trhu, včetně tedy České republiky, ale že tím problémem, na který je zapotřebí se zaměřit, je vymáhání této legislativy. A o tom byl dnešní seminář.